Já si toho v jistém smyslu nevšímám, protože nevím, proč bych měl žít v nějakém nouzovém stavu, nebo proč bych měl přistoupit na to, na nějakou takovou jakoby manipulaci, nebo řekněme obecnou hypnózu. Zároveň samozřejmě vnímám, že to teda jako vyhlašují, nebo že to říkají a že to znamená asi něco pro nás, pro lidi, že to bude nějaké nařízení, nebo možná i trest za nedodržení toho nařízení. Já si myslím, že už to je taková legrace v podstatě. Domnívám se, že se jedná o vlastně takový šprým, už nekonečný, protože jak si některé ty pokyny nebo ta nařízení jsou tak nesmyslná, že to vážně člověk brát nemůže. Takže ve mně to spíš vzbuzuje takový záchvat smíchu nějaký, nebo průběžný takové pobavení nad tím vším. Ale jsem jenom zvědavý, jak dlouho vlastně lidé vydrží nebo budou tolerovat ty nesmysly, které jsou nám tvrzeny. Takhle nějak bych to asi viděl. Takže já se tím částečně bavím, částečně samozřejmě cítím nebo si povídám s lidmi, kteří jsou z toho unavení nebo podráždění a už toho začínají mít dost. No a tak je to asi taková jako zkouška, co tak lidé vydrží, no, takové cvičení. Vy jste před malou chvílí zmínil slova jako manipulace nebo druh hypnózy. A myslíte, že No. jsme manipulováni, nebo co to vlastně s námi, ti, kteří vedou tohle zemi, podle vás dělají? Já nevím, jestli myslíte zemi jako země kouli, nebo Myslím spíš nás, jako kterou nás, co zemi. tady v Česku žijeme. Jo, takhle. No, tak první otázka je vůbec nad tím, že připustíme představu, že nás vedou, že nás někdo vede. Já se domnívám, že lidé, kteří se chovají tak zmateně, by nás neměli vést, nebo neměli bychom se nechat jimi vést. Že vůbec celá ta představa, že člověk potřebuje někoho, kdo by ho vedl, je v zásadě scestná. Jo, že je v jistém smyslu mylná a chybná. Pokud by vás to zajímalo opravdu nějak do větší hloubky, tak v Neviditelném psu vyšel výborný článek od Radovana Dluhýho Smithe právě o těch manipulacích. Ono je to docela zajímavý, protože Radovan v tomhletom, já jsem ho měl jako hosta v Duši K, kdy jsme hovořili o ovlivňování počasí a on je takový jaksi zvídavý člověk, zkoumavý a hledá si zdroje, podklady, všechno zkoumá tak jakoby poctivě, vyzdrojovává. No a on prostě si v tom článku, který se jmenuje Média, nástroj politiků, jak si vzal nějaké studie, knihu od nějaké americké novinářky Sheryl Atkinsonové, pak si tam vzal nějakou studii britských žurnalistů a tak. A prostě on tam ukazuje na to, nebo ty knihy, ty studie ukazují na to, jakým způsobem trpělivě dlouhodobě určité kruhy manipulují média, manipulují veřejnost pomocí podsouvání nějakých typů jediných správných názorů. A je to docela zajímavé si to prostě přečíst. To je ten článek, ze kterého vyplývá, že buď s nějakým nedopatřením jsou určité informace jaksi zatajovány nebo nejsou veřejně ventilovány a zároveň takové jednotné informace jsou vypouštěny a do lidí tak nějak huštěny zvláštním způsobem. No a tak prostě tenhle ten Radovan třeba se tím zabývá v tom článku, kdyby to někdo chtěl si prostudovat, tak ať se na to koukne a může si to tam v klidu pozvolna prozkoumat. A hlavně zkoumat, co s váma rezonuje v srdci. Jo, co ve vás vyvolává strach a naopak, co rezonuje v tom srdci, co ve vás probouzí sílu a vaši spiritualitu. No a teď je potřeba si podívat, jestli to, co k vám proudí, jak si posiluje vaši imunitu, spiritualitu, vaši duchovní rovinu bytosti, anebo zda to ve vás vyvolává strach, úzkost a touhu, aby se o vás někdo postaral, aby konečně někdo přinesl nějaké to správné řešení, nějaký zázračný prostředek, který všechno vyléčí a zároveň a tak dále, já vám to jasně o čem povídám, že jo. Takže myslím si, že je dobré zkoumat různé zdroje, prozkoumávat to, dávat si to v sobě nějak tak jako dohromady a nestrácet dobrou náladu, pozorovat tu obludnou sílu sociálních sítí, médií a určitých kruhů, které to vlastní. Jaroslave, my jsme si před malou chvílí povídali o tom, že to berete možná tak trošičku, že se snažíte žít a nenechat se zasáhnout tou současnou situací, tím, co každý den dělá vláda, jaké přijde další nařízení a tak dál a tak dál. Doporučil byste třeba ostatním, aby se z toho nezbláznili, nebo aby se jim dýchalo lépe a žilo lépe, třeba aby tolik nesledovali ty zprávy, nebo jaký je váš recept na to, No, tak to jak to rozhodně. zvládnout? To tak já myslím, že klíčové je to vypnout ta média, vypnout příval takových poměrně jednostranných informací.
to je dobré. A pak si myslím, že je dobré, víte, já teďka jsem natáčel audioknihu David Hawkins, Vzestup po úrovních vědomí. Mm-hmm. A včera jsme to dotočili, takže to mám v takové živé paměti, tuhle tu knížku. A ten Hawkins tam vysvětluje, jak lidská bytost může, nebo dokonce ne může, ale většinou se to tak děje, procházet úrovněmi vědomí během svého života a podle toho, ve které té úrovni vědomí se nacházíte, podle toho vlastně vnímáte svět, podle toho věříte tomu, že toto a toto je pravda, tak to vypadá realita. Jenomže když se posunete do té další úrovně vědomí, tak se to změní. Vy prostě uvidíte něco jiného. Uvidíte to jinýma očima, uvidíte jiné aspekty, nebo začnete klást jiné důrazy na jiné stránky své vlastní existence a života jako takového. No a to je ono. Tam jde o to, ve které té úrovni vědomí hodláte se trvat, nebo do které se toužíte posunout, nebo toužíte, prostě cítíte potřebu se posunout z určité roviny, a to bych doporučil všem, to je prostě možné. To znamená, pokud někdo cítí velký strach, nebo rozhořčení, nebo dokonce hněv třeba, myslím, že takových nás je celá řada. No, a to jsou ty základní úrovně vědomí. To jsou ty takzvané nízké úrovně vědomí, ve kterých ještě vládne to ego a určitý typ strachu, touhy pomoci a určitého modelu pachatel-oběť. Jo? A on říká, tenhle ten Hawking, že samozřejmě je něčem je to přirozené žít v těchto úrovních vědomí, ale nemusíme v nich zůstávat, setrvávat. A pak je možné se posouvat dál a pak se děje to, že prostě vnímáte se jinou existenci, jiný vesmír, jiný život a není to o tom, že byste se vyhýbal tomu něčemu nebo že byste se snažil, aby vás něco nezasahovalo. Ono vás to prostě nezasahuje proto, protože vy už to vnímáte úplně v jiném typu souvislosti. A díky tomu už tu věc třeba vidíte z určitého nadhledu, přestáváte ji prožívat jako něco nepatřičného a začínáte spíš nacházet její určitý celkový smysl v tom pohybu a vývoji vědomí a sebe sama. Jak se posunu do toho jiného stavu, abych se tím třeba tolik netrápil? Jak na to? No, není to úplně asi na nějaký takovýhle stručný pokec v pátek večer, ale zdá se, že jedna z možností, která tu je, je například precizovat pojmenovávání té situace, to znamená hledat různé typy slov pro označení toho, co prožíváte. Mm-hmm. Jo? Vy sám jste použil třeba slovo svízelné, mm-hmm, nebo slovo náročné. Mm-hmm. A to už jsou docela dvě odlišná slova. Když budete to prožívat jako svízelné, tak je to nepříjemné, protože vás to omotává jako svízel, svírá vás to a vy se z toho nemůžete hnout. Když tomu řeknete, že to je náročné, tak prostě připouštíte, že ta situace na vás klade určité nároky, ale zároveň jakoby připouštíte, že jste schopen těmto nárokům dostát a že můžete sebe sama posunout právě díky náročnosti té situace. Já třeba tu situaci přirovnávám rád k těm porodním kontrakcím. Jo? Uh-huh. Dochází k porodu, rodí se nový tvor, přichází na svět nový tvor a většinou to je doprovázeno těmi kontrakcemi, vztahy a bolestmi určitými. A vlastně ten porod není nějak bezbolestný úplně, nebo není nějak jako ve všem jenom hladký, příjemný, krásný, ladný. Může tam být i krev, může tam být nějaké lehké zranění, jo, může to být dramatické, ale prostě vede to k tomu, že se narodí nový tvor, nové dítě. A tady zřejmě dochází k tomu, že se rodí patrně nějaké nové lidstvo nebo nová civilizace, protože jak se zdá, ten starý způsob myšlení už je odumřelý, odumírá, odchází, neprokázal svoji životaschopnost, což se projevuje na těch různých úrovních neplodnosti, neschopnosti počít dítě a tak dále. Zdá se, že naše civilizace v něčem už je vyžilá, jakože odchází. A teď přichází ty porodní vztahy, to znamená ty nepříjemnosti, ať už je to pandemie, ať už jsou to výbuchy sopek, nebo povodně, nebo hurikány, určité přírodní úkazy, které mohou v letošním roce třeba zesilovat svoje působení. A přichází ty porodní vztahy, pracuje slunce samozřejmě, mění se jeho frekvence, nějakým způsobem pohybuje se
mezi minimem a maximem, dělá nějaké svoje nádechy a výdechy. A toto všechno působí na nás často nevědomky. My to nevnímáme všechno racionálně vědomě. Někdy máme jenom pocit, že máme nějakou náladu nebo slabší, silnější energii. Prostě vnímáme to nějakým takovým iracionálním způsobem. A lze připustit, nebo já si to pro sebe tak formuju, že jsou to ty kontrakce, porodní vztahy, které prostě povedou ke zrození něčeho nového a že teď procházíme takovou tou méně příjemnou částí toho zrození. No tak já jsem takový jednoduchý člověk a když se něco děje, tak já prostě to tak beru, že se to děje, no a tak se to děje. Já nemám představu, že by se to nemělo dít. Já jsem si prostě zvykl, že život přijímám, že ho přijímám se všemi jeho aspekty, s různými možnostmi a zároveň jsem si s takovou jaksi plnou pokorou připustil, že nemusím všemu rozumět, že nemusím hned znát smysl všech událostí, které probíhají. No a přitom si můžu představit, co snad můžu, že jo, že ty události mají smysl. Že prostě mají smysl, i když zrovna já ho nemusím hned plně pochopit a plně vidět. Určitě víte, že v životě se odehrávají situace, co celkem každý člověk zažil, kdy prožíváte něco, co se vám třeba nelíbí, nebo se vám to nezdá dobré, v tu chvíli vám to připadá třeba jako nespravedlivé, nebo jako nějaký projev osudu, no a po nějaké době najednou koukáte, že to bylo vlastně dobrý. Že to bylo dobrý, že vás vyhodili z práce, nebo že vás opustil partner nebo partnerka, protože to ve vás zažehlo nějakou novou jiskru, nové možnosti, vy jste objevil svou novou sílu a to, co původně vypadalo jako bezvýchodná situace, nebo jako trest, nebo jako něco, co vás jako deptá, najednou se projeví jako něco, co vám dalo novou sílu, co ve vás probudilo prostě další roviny a možnosti. Tak takhle já to vnímám, no. Prostě v těch jednotlivých úrovních vědomí vnímáte svět a sebe sama určitým způsobem, který v té úrovni vědomí je obvyklý. A na to, abyste se posunul do jiné úrovně vědomí, patrně, jak si potřebujete svou určitou sílu nějakou, nějaký důvod, anebo jakýsi záměr, že prostě jenom dovolíte, připustíte, nebo požádáte, můžete poprosit o to, aby se ty další roviny před vámi otevřely. Často jde o to jenom to pozvat, jakoby se uvolnit a připustit tu možnost. To třeba lze někdy ve spánku, ve snech, ve snění. Jo? Tam je možné někdy požádat před usnutím o tu prosbu, o to, aby se před vámi otevřel ten jiný svět, ta další rovina. A může se stát, že se to stane. Pakliže vy nějakým způsobem vyzáříte už záměr do prostoru o tom, že byste chtěl tu změnu, že po ní toužíte, tak patrně někoho potkáte buď nějakou knížku nebo nějakého člověka, film, nějakou inspiraci, která už vás jako může nějakým způsobem jaksi posouvat dál nebo vám dávat nějakou naději nebo zažehnout nějakou jiskru. Ale ta aktivita vychází od toho dotyčného člověka. Já když jsem dělal pořady s Vladimírem Kavkou, který velmi úspěšně léčil lidi nebo pomáhal lidem, jaksi, aby prošli rakovinou, tak, aby se uzdravovali, tak když mi ti lidé volali a volali mi, přimluvte se u Vladimíra, nebo mi třeba volali, moje sestra má rakovinu a mohl byste říct Vladimírovi, tak on vždycky říkal, to mi musí ten člověk zavolat, jako mě přímo on. To nepomůže, že volá jeho sestra, nepomůže, že volá jeho přítel, že kamarád. Prostě ten člověk musí najít v sobě tu sílu, ten důvod a touhu se posunout, anebo otevřít jenom ten prostor tím, že připustí tu možnost. Ale to dělá on. Takže já si myslím, že pro ty ostatní je tady potřeba být informován, mít možnost jak si vědět, že existují různé úrovně vědomí, chápat, že člověk se v nějaké úrovni vědomí prostě ocitl, že v nějaké se pohybuje a sám pro sebe si odpovědět na otázku, zda to chci změnit, zda se chci posunout někam dál. Ale neřešit to za ty ostatní, to říkáte. No jde to velmi špatně, protože v podstatě ono to v jistém smyslu není možný, což zažil každý, kdo se pokoušel přemluvit k něčemu svoji sestru, bratra, tatínka, maminku nebo někoho z dětí a snažil se je nějak jako přesvědčit o něčem, ačkoliv oni si mysleli něco jiného. To jsou často opravdu úporné
úporné snahy, které mohou spíš vyvolat. Víte, když se někomu snažíte pomoct a snažíte ho jaksi nějak jako zvenku posunout, tak on se často cítí nepatřičně, protože on vnímá, že vy ho vidíte jako chybného, nějak jako špatného nebo nepovedeného, jo? Nedostatečného. Rozumím. A to v něm nevyvolává žádný dobrý pocit. Tím v tom člověku nevyvoláte pohodu, spíš pocit nějaké chyby nebo viny, jo? A proto si myslím, že s tím se, jak si je třeba pracovat opatrně, obezřetně, a spíš jde o to poskytnout ty informace, možnost vědět, že jsou tady další možnosti, že jsou tady další roviny, úhly pohledů, a pak už je na tom člověku samotném, co k němu promluví, co s ním zarezonuje. Jde o to pochopit, že mysl a myšlenky nejste vy. Jde o to pochopit, že to, co vás ovládá pomocí myšlenkových nějakých jaksi logaritmů, paradigmat, že to nejste vy, že to je určitý typ myšlení, který je obvyklý v daném místě, v dané úrovni vědomí. A že vy jste bytost, která právě může postupovat dál, postupně do prostoru, kde už myšlenky vás nemusí vůbec ovládat, kde naopak se stáváte zvláštním typem vědomí, které pozoruje jaksi sebe samo a vnímá svůj vlastní pohyb uvnitř sebe sama. A je to velmi zvláštní stav, velmi zvláštní pocit, ale je to prostě přístupný pro nás. Můžeme to trénovat. Někdy to jde v tom spánku, říkám. Někdy je dobré využívat tu dobu spánku k tomu, že před usnutím si člověk přeje určité věci nebo popřeje světu i sobě všechno dobré, harmonické, a tím se dostávat a posouvat do těch rovin, které kdykoliv jsou přístupné. Kdykoliv můžete meditovat, kdykoliv můžete jaksi se oddávat nějakému vnitřnímu snění, a možná je to mnohem praktičtější, než svádět nějaký boj s domnělými draky, které ve skutečnosti vytvářejí naše myšlenky. Lucka se vás ptá na našem Facebooku. Dobrý večer, pane Dušku. Ráda bych se zeptala na váš názor ohledně covidu. Jak vnímáte plné nemocnice? Zda své informace, které šíříte veřejně, nepovažujete třeba jako zlehčování situace? A nebo jestli máte třeba návod, a teď Lucka doslova píše, jak tu současnou situaci vyléčit myšlenkou? Tak já si myslím, že hlavní je se nezaměřovat na jeden, jaksi na nějakou jednu diagnózu, na jednu nemoc. Tady tato civilizace dlouhodobě chátrá, že jo. Naše civilizace dlouhodobě, když si čtete ty statistiky, že jo, tak čím je lepší lékařská péče takzvaná, tím více přibývá nemocných za poslední roky. A těch nemocných je hodně, že jo. Dneska víme, že je hodně obézních lidí, protože zaplňují právě ty nemocnice. A víme, že hodně lidí má ischemickou chorobu, že vysoký tlak, cukrovku prvního, druhého typu a tak dále, rakoviny, že jo. A to jsou celkem jakoby známé věci. Hodně lidí umírá na alkohol a na cigarety, mnohem víc lidí než na covid, ale zdá se, že to nikoho nějak nezrušuje, že by měl pocit, že by se mělo méně pít nebo méně kouřit nebo něco takového. V podstatě mnoho aktivit našich jaksi přináší úmrtí, že jo. Jaksi nešikovných aktivit. Když si přečtete počet interrupcí na planetě, tak zjistíte, že řádově mnohonásobně převyšují vlastně ostatní úmrtí. To znamená, že my jsme civilizace, která likviduje život v samotném zárodku a považuje to za normální. Takže si myslím, že není potřeba se soustředit na tu jeden typ diagnózy, na jeden vir nebo na jeden nějaký jednu mutaci nebo několik mutací nějakého viru, a že když se na to díváte tím širším pohledem, širokým, kterým právě to vůbec nezlehčujete, kdy vidíte, jaksi, že naše civilizace ztrácí tu životaschopnost, no tak prostě součástí toho je i tahle ta pandemie, která si myslím, že je určitým důsledkem zcela jaksi chybně orientované takzvané lékařské péče, dejme tomu za posledních několik desítek let. No a je to podobné, jako když prostě používáte ty antibiotika a vzniknou ty superbakterie, že jo. To znamená, ono to vypadá jako péče, je to dobré, vždycky to pomůže, ale dlouhodobě to způsobí problém. A najednou dlouhodobě se ukáže, že to nebylo šikovný, že jakmile něco nadužíváte, nebo to používáte zbytečně, předčasně, stereotypně, tak ono to vyvolá v tom prostoru odezvu, protože my se pohybujeme v živém vesmíru. To není nějaká jaksi představa, že jakoby vy tady něco vydezinfikujete nebo že vezmete. Teď se to týká třeba plevelů, možná jste četl ten článek, že jo, že největším nebezpečím budoucnosti jsou super plevely. Zaregistroval jsem to na internetu, ano.
No, a to je ono, jo. To znamená péče o naše pole, zemědělství, teď tam cpete pořád nějaký pesticidy, abyste jako zahubil ten plevel, aby vám vyrostla jenom ta kýžená plodina. No a po několika letech, desítkách let zjistíte, že se vám podařilo vypěstovat super plevel, který se umí nádherně bránit všem těm vašim prostředkům, o kterých jste se domníval, že jsou šikovné. A takhle si myslím, že se nám to děje jaksi, nebo teď se to vyjevuje, ukazuje se to, že jsme postupovali ne úplně rozumným způsobem, nešikovným. Nechápali jsme, že zasahujeme do živého prostoru, který prostě reaguje, který je moudrý, je inteligentní a dovede reagovat na naše zbrklé a nešetrné zákroky. Takže takhle já to spíš vidím, jo? Jako, že to je taková odezva, odpověď na naši určitou lidskou neomalenost a nepokornost. Návod prostě, nějaký univerzální návod neexistuje. Jo? Znova to můžu jedině opakovat. Je potřeba vědět, že tu jsou jiné cesty, jsou tu jiné možnosti a jde o to, jestli člověk má v sobě tu vnitřní ochotu se otevřít jiným možnostem, anebo jestli se bude jenom utvrzovat v tom, že to nejde a na základě... Vždycky se můžete rozhlédnout po světě a můžete si, můžete buď to vidět nějaký příklad, zářný příklad, můžete vidět někoho nebo nějaký způsob, který ve vás budí jaksi touhu se k tomu taky přiblížit nebo něco podobného zažívat. No a nebo můžete uvidět spoustu případů potvrzení vlastního názoru, který vás jenom jako utvrzuje v tom, že řeknete, no ono to jinak nejde, je to hrůza. Ono je to strašné. Jo, ono je to strašný. A to už je ta vaše volba. Jo? Návod, co s tím udělat konkrétně, no to by znamenalo se bavit s konkrétními lidmi, s konkrétními dětmi, v konkrétní domácnosti a tam si říct, dobrý, tady se dá udělat toto, tady tamto. Nějakým jako univerzálním způsobem, šmahem něco na to povídat je jakoby složitý. Já bych jenom mohl k tomu říct jednoduchou věc. Tvořte si ve své mysli takový svět, po jakém toužíte. A nezabývejte se tolik světem, který se vám nelíbí. Protože podlehneme tomu, že naši pozornost plně stravuje svět, který se nám nelíbí, no tak se nemůžeme z toho takzvaného domnělého bludného kruhu vymotat, protože on nám ohromně odebírá energii. My dovolíme tomuto přízraku, aby jaksi se sytil naší energií a tím, aby udržoval sebe sama naživu, protože se jedná pouze o přízrak. Je to fantom, není to nic skutečného a je to živeno vlastně jenom těmi našimi jaksi negativními emocemi, jo? Nebo tím strachem, hněvem, vztekem, bolestí, pocitem bezvýchodnosti. A je mnohem šikovnější tvořit ve své mysli pomalu, lehce, bez nějakých jakoby, jaksi tlaků, pomalu, lehonce přetvářet ten svět na něco, co se nám líbí a všem chceme žít. Já si myslím, že málo lidí si uvědomuje tvůrčí sílu své obrazotvornosti, tvůrčí sílu sebe sama. A proto si lidé neuvědomují, že neustále vytvářejí svou vlastní budoucnost tím, jakou přítomnost prožívají. A pak, když chceme prožívat jinou budoucnost, tak je potřeba už v přítomnosti začít ten pohyb jaksi uskutečňovat, začít to posouvat. Krok za krokem, pomalu, jemně. Já jsem zastánce teorie jemné akce, ne jakoby nějakých prudkých, náhlých revolucí, demonstrací, výkřiků a soubojů a bojů. A já prostě věřím na tu sílu klíčícího semínka, které má tu schopnost se prodrat třeba skrz beton nebo skrz asfalt. To znamená, nedá se zastavit ta síla života. A teď jde o to, tuhle tu jemňonkou sílu se naučit sledovat, následovat, posilovat jemnou silou vlastního dechu, určitou něžností, láskyplností, kterou v sobě pěstujeme právě ve chvílích, kdy je nám nejhůř, protože v těchto chvílích to zrovna potřebujeme. Celkem jednoduchý postup, všimněte si něčeho krásného, začněte vnímat něco, co na vás působí svou krásou, ať je to zpěv ptáků, ať je to východ slunce, ať je to pohled dítěte, ať je to prostě tvář vaší partnerky. Prostě vy si všimněte něčeho, co najednou ve vás vyvolá ten pocit krásy a ten prohlubujte a pěstujte. Zjistíte, že vždycky tam něco najdete.